Dneska tu máme obří gladiátorskou arénu plnou lucky bloků. Ale pozor, všude se spavnují mobky, takže musíme být extra opatrný. Ten, kdo první dokončí kolo, vyhrává. Takže nezapomeň dát like, no a jdem se o to vrhnout. Kluci, viděli jste gladiátora? To jsem teda opravdu neviděl. Ne, ale teď jako fakt, jo. Lidi, dneska evidentně budeme bojovat v Koloseu obřím. Pojďme se jenom portnout. By the way, Bubla s Martinem se bojí toho, že tohoto video bude celkem docela dost dlouhý, protože... fakt je to dlouhý, no, co si budem? Trošičku delší. Malinko. Teď nejlepší by bylo, kdyby Martin tam dal černou obrazovku a kdyby jsme si to poslechli ještě jednou, když jsme tohoto celou dobu říkali. Ježi Kriste. Fakt je to dlouhý, no. Nic, jdem se o toho vrhnout, já jsem fakt jako reálně zvědavý, co bude padat tento kásy a těch lucky bloků, aby se přiznal z těch, to jsou snad delta? Nevím. Co? Tak Martin si tady už našel kamaráda aspoň. Dobrý no, tak hele, tak ty choď za to před ním a my ho budeme flákat, nebo... Počkej, on to je fakt gladiátor, kámo! Kámo, gladiátor! Wow. Zapte gladiátora! Dík za šípit. Ty jsme to. Jinak ne, že ne, ale takový nápad, nedáme si každý tady všude takhle spam point a nemusíme furt chodit přes ty podělaný schody? Uděláme to takhle. Bublo? Ale kurde, jau, dobrý, už mám checkpoint. Mám checkpoint, dobrý. Moment, ale on je docela silný, sakra. Ale tak když vy si tam hrajete, tak teda 3, 2, 1, co? Dva je. Tak se mu to vrhnou, 3, 2, 1 a jdeme to. Ne, že ne, hned na začátek, kámo, dostanu velmi, velmi dobrou věc, takže já myslím, já že tohle ten závod asi nejspíš bude tak nebude úspěšný, dobře, tak cože jsem řekl? Do prčic? Jo, ne. Já už hořím, krása, úžasný, děkuju, aspoň těch 10 diamantů jsem dostal. Ale se tím vypadá v pohodě. Bubl, prosím tě, co tam děláš? Já jsem ale zlečel dolů. Já napadá tebe koukám. Silverfishka, kámo, ne, opovaž se. Běž pryč. Checkpoint. Má se jmenuje Spike? Nee! Že to je jako, že nějaký ježek, kámo, co to sakra? Martine, jak to, že Bubla jde furt dál a dál a my tady jediný dva prostě opět to jako zase jsme v hajzu. Protože můžem. Jako jo, to už jako nepochopíš, jako já nevím. Já jsem mrtvej, teď jsem mrtvej. Není normální tohle? Hop, ale já mám normální problém. No, jaký? Já nemůžu vytěžit. Si srandu, co to? Jak to, že nemůžu vytěžit bloky? Já nemám bloky. Dobře, tak vytěž jenom to, co jde, nebudem to řešit, jo, vytěž jenom to, co opravdu reálně jde a kašl na to. Já tady mám Boba číslo 2.0, jo, takže docela taky super, děkuju. Takže Bobe, prosím tě, ty půjdeš na paškal, onem, já chci ten armor z tebe aspoň, prosím. Tak dělaj si prču. Zatím dobrý. V pohodě to je teda? Je to dobrý, Martin, jo? Jo, dobrý, zničil jsem si ty bloky. Super, tak paráda. Já jakože, no, cože? Undefeated gladiátor má úplně stejný věci, jak má, co jsem měl. Co to je za králíky? Zlý králíci, dobrý, Bublo? No. Plus. Moment, teď nemůžu. Musíš jich tu mrtě. Ty králíci jsou peaceful, myslím si, že. Nejsou? Ne, ty... že fungují na peaceful. To fakt, to ne. Aha. Ne. Kámo, kolik jich tu je, proč jdou furt po mně, jau, jsou jau, Martina. Martine, proč jsi se neužil ty? Protože já jsem... To není možný, bože, co teda chtějí po mně? Ježiši Maria. Ještě poslední králík. Nechoďte po mně. Je, co tam vidím ty TNTčka? Nic. To je v pohodě. Dobře. Nic si neviděl. No hlavně je dobrý, že ty TNTčka padly tak jaksi trošičku u tebe, jo, takže za to jsem teda velmi rád, jo. Ne, ty běžu aj zlou. Víceméně, že? Tak cože, už? Jo, takže dobrý, taky no. To. Tahle ten díl bude velmi, velmi dlouhý. 6 minut. Jo, za to nemůžu. Známe. Au. Cože další králíci? Proč jsem zase tady? Proč? Martine, těch se na králíky, jo? Já už jsem u checkpointu další. Počkej, ty jsi přede mnou, jak ses tam dostal? Aha, oni se tady spawnujou. Jo, oni jsou pod tím, taký spawnery, no, přímo. Aha. To jsem třeba nevěděl taky sám.
No protože teď přede mnou vylezl do země, že jo? Aha, okej. Okay. Oh, krumpář, díky. Dej mi checkpoint, dej mi checkpoint, dej mi checkpoint, dělej, dělej checkpoint, oh, díky. Tohle je zelený, jasně, vydoháje. Shadow zombie, okej. Okej. Kámo, já nic nesničím, co to je? Já jako teda mám taky jako takovou, já mám takovou jako, ne že jsem chtěl říct, že sekerku, já nemám sekerku, já mám jakoby díku. Ale ta díka mi teda vůbec jako nehrává žádný damage, to je k ničemu. Co? Co se děje? Vole, to nejde. Evil buddy? Aha. Tady jsou všude! Yeah. A mě nejvtipnější, jak já nemám vůbec ani žádný armor, nic. Oho, děkuju, už mám. Yeah, já mám kámoše. Tamhle je Martin, kde je ten Václav? Já jsem furt ještě dál než on. Ty jsi dál než Martin? Jo? Proč je to portlo teď? Co se děje? Padáš dolů? Jo, padl jsem. Jo, to se stalo taky několikrát. Co to sakra bylo? Kámo, umře ten Bob někdy? Já jako třeba tady jako docela i boss bojuju, jo, protože v tu chvíli by to je asi celkem jakože i jedno, jestli teda jako dopadnu druhý nebo třetí. Ale hlavně je, že bych měl jako dobrý věci, víš, takhle to beru. Ne. Do prčic, já jsem dostal ten poison, nevím od čeho. Okej, hele, Shadow Zombie další. Díky, já si vzal na sebe. Děkuju. Jako králíky, nebo... Další už Au. Dobrý, aspoň tohle, ty chcípni, dobrý. Okej, vyčka. Jo, proč je tady tolik těch? Kámo, teď si mi tady spavnula vyčka a jmenuje se Baba Yaga, no tak to je fakt skvělý. To prostě John Wick, kámo, 2-0. Ona nejde zabít. Tak, dobrý, hotovo. Skvělý. Nice. Ale ještě musím otevřít další bloky. Já mám dva, ne, mám 12 lucky bloků u sebe. Já se bych vytěžil 11. Okej, checkpoint, okej, nic. Jau, co je? Nevím, něco vám to dalo asi, nebo nevím, hele, sup, bum, TNTčka, to je jasný, tak já budu, no, nebudu tady, to mě nezachrání, to bylo jasný. Okej, takže, jo dobrý, cajku, tady k tomuhle to hezky dojdu. Kámo, proč je tady tolik těch skeletonů? Oni jsou všude, prostě se spamujou. Já se nehnu z hlediště. Hlediště? Jo? Bubu, dej tam prosím tě den, já tady nemůžu prostě v tom chodit. A k čemu ti to pomůžeš, mají na sobě helmy? No aspoň se přestanu spamnovat tolik, ne? O to jde. Kurňa furt! Přece jenom ty jsi to dodělal za dne, že jo, takže jich tady tolik nebylo, ale já teďko nemůžu se ani hnout, že jo, bez toho aniž by mě tady furt nezabíjeli. No, dobrý, jako true, no. Okej, okay. Na sobě nějaký armor dobrý, hustý. Baba Yaga, běž do háje. Hele, ty klasický lucky bloky já neotvírám, jo, na ty jaká šlo. Prostě jenom takový ty, co se stejí z toho dostávají ty zelený, jo. Ale kur... Co zase? Proč už? Sorry. Jestli mi někdo ještě někam portne, tak už fakt nevím. Je, yeah, hele, v hledišti jsou králíci. Co? Ty je na konci jsou králíci. Baba Yaga. Dobrý, checkpoint, jsem tam, jo, checkpoint, mám to. Nice, díky bohu. Okej, okay, sorry, ty to tady možná uvidíte 10 000krát, jo, nebo možná se tady dokonce i ukáže, že to vyhrála Baba Yaga, jo, a nikdy nevíš. Hele, jsme všichni na konci, jo, pojďme se dostat do prostředka a pojďme dát peaceful na chvilku. No. Díky. Jinak ještě předtím teda já to teda vidím, protože bych teda otevřel teda ty lucky bloky, který jsem tady teda získal, nějaký lucky block delta, okej. Okay. Děkuju, ale lopatku teda fakt nechci. Co je tady to? Co to je? Ne, už zase ten Bob podělaný. Tady další lucky bloky, takže to tady otevřu hezky všechno. Okej. Okay. Díky. Hezky. Okej, okay, toto si vezmu okrádík. Čup. A jenom ten Martin. Co on? ty TNTčka. Chudák. Ne, TNTčka. Trošku boom prásk to udělalo, no, pohodička. Já jsem jakože asi ready, protože mám jakoby všechno vykopáno. Já ještě nejsem ready. OK, takže já tady na vás počkám. Tak jsme teda všichni ready, paráda. Teda ne, že ne, Bublo, jak se ti sakra povedlo získat ten růžový chestplate, nebo chestplate, ten armor? Já mám normálně mě to padlo. WTF, mě vpadalo furt všechno jenom nějaký fialový shadow chestplate a takhle. Zajímavý. OK, nevadí, vrhneme se do toho, můžete si na sebe dát všechny ty věci. No já už mám všechno, tak šoupan, ještě to vyprchám. Hej, tak já to taky dám sebe a jdem 3 na to, 3, 2, 1 a jde na to. Hoši, kdo půjde první? Já si možná počkám. Co? Hojdovo. Co to je? Jak to, že nás zabil krumpáčem? Jak si tohle jako představuješ, že nás zabije krumpáčem, kámo? Co to kurňa? Chceš vědět, co mám? No nějaký Delta Pickaxe, nebo co? Delta Pickaxe. A tak damage 80. To si děláš srandu. Mě to zničilo úplně celý armor. Tak dobrý no. Dobrý, tak to bylo jednoduchý no, ježiši. No proto jsou tady tyhle úplně, to zase nevšim. I když jako, ještě tady mám nějaký Glass Blade a ten má 20,
damage. No nic, já to vidím teda na to, že... O, já jsem vyhrál, ano, přesně no, tak. No, jasně, samozřejmě. Určitě. Sorry, Martine! Portnem se teda na spawn a nějak to tam teda dáme ty hlavičky, protože přece jenom vyhrál teda Bubla oboje. Tak to tam budou evidentně asi obě dvě hlavy jeho. Aha. Pojďme to tam teda dát, tentokrát teda, z jaký strany to dáme? Asi zase klasika odsuť. Aha. Jo, Bubla tam má krásně dvě další hlavy. Takže teďko teda Bubla vede o dva body, pokud to teda dobře počítám. Jeden, jo. O jeden? Já myslím, že o dva. Ne, počkej, vlastně my jsme byli na stejno, jo, tak o dva. No, právě. Takže tenhle ten závod, anebo možná tenhle ten závod, to ještě asi jako nějak rozčísne. Uvidíme. No, co si budem, na mě už se ani nespolíhá. Takže asi tak. Já myslím, že tady ukončíme. My se uvidíme zase příště, příští týden u dalšího pokračování a pak už u finále. Tak zatím, čus. Čus. Ahoj.